Dobrý den. Dnes pro vás máme krásný a cenově dostupný byt v Podkrkonoší. Po kompletní rekonstrukci s vlastním parkováním a jen kousek od centra, tak se dívejte dál. Obývací pokoj se stylovou kuchyňskou linkou má 23 metrů čtverečních a je krásně prosvětlený. Byt má celkem 44 metrů čtverečních. Je k němu sklep, půda a parkovací místo u domu. Byt je dispoziční VKK a je čerstvě po kompletní rekonstrukci. Vše je nové a v záruce, takže už se stačí je nastěhovat. Hned před domem je zastávka autobusu a cyklostezka, která vede centrem přes celé město. V obchodě jste za 5 minut, ve Vrchlabí za 15 minut a v Praze za hodinu a půl po nové dálnici D11. Dále je v okolí Zoo Dvůr Králové, přehrada Les Království nebo třeba stezka v Korunách stromů. Věřím, že se vám byt líbil. Teď už stačí jen zavolat nebo napsat e-mail a já vám byt rád ukážu osobně. Tak buďte první, kdo v něm bude bydlet.